Dobrý deň, tak ja zdravím úplne všechny na krásne, bohaté Slovensko. Ako sa tam máte? Dovolím si vás pozdraviť z krásne stoviežaté Prahy, hlavní miesto Českej republiky. Ja som od chalanov ze Smartware dostal na požičku tento úžasný, krásny DJ Mavic Air. Já moc krát děkuju, přiznám se, měl jsem ho úplně poprvé v ruce, poprvé jsem měl Aira možnost vyzkoušet. Úžasná věc, krásná věcička a pojďte se podívat, sestříhal jsem pro vás video, byli jsme nedávno na Karlštejně a tam je taková krásná oblast, lomy, krásná příroda a už bylo těsně před koncem dne, trošku už nám zapadalo sluníčko a tak mě zajímalo, jak je na tom kamera u DJ Mavic Airu, jak je na tom s tou světelností, jak se vyrovná s tím zapadajícím sluníčkem, když už nemáme hodně světla. Tak se na to podívejte a pak vám hodím mou takovou maličkou recenzi, co na to říkám, jaký je to podle mě stroj. Doufám, že se vám videjko líbilo a pojďme si trošku rozebrat mýma očima, mým názorem DJ Mavic Air. Je to úžasná věc, musím říct, že se to opět povedlo, opět ho ještě zmenšili a možná bych začal klady. To je vždycky lepší začít tím pozitivnějším. Co mě překvapilo, je to prostě velmi lehké. Aira prostě schováte opravdu do kapsy nebo do náprsní kapsy a jdete, vytáhnete kdekoliv a točíte. Po motorické stránce vrtulky super, zabíralo to perfektní. Vyzkoušel jsem i sportovní moc, takže grády to má neskutečné. Na mobilu ovladač, všechno taky super, pecka, opravdu jako žádné potíže. Točili jsme ve 2K / 25 snímků za vteřinu. A teďka asi zápory. Co mi velmi vadilo, byla velmi krátká výdrž baterky. Samozřejmě proto, aby Air byl maličkej a ještě menší, tak aby se vám vlezl do kapsy, tak museli zmenšit i baterku. Pokud jste třeba s Phantomem tradičně lítali 20 až 25 minut, tak tady maximálně 15 minut. Co mi ještě vadí, je trošku ten obraz. Je vidět, že tím, jak se to všechno muselo zmenšit, není už ten obraz tak kvalitní, jako třeba u Phantoma 4 Pro. Takže moje rezumé. DJ Mavic Air je skvělá věc na dovolenou do nějakých výletů do přírody, kde vám stačí takové pěkné videjko, třeba ve 2K, takže to si myslím, že úplně stačí na vaše výlety, na dovolenou, někam k moři anebo někam na Mácháč. Ale pokud byste chtěli profesionálnější videa, záběry do klipů a nebo nějaké reklamní spoty, tak určitě tam bych doporučoval Phantoma 4 Pro a výš anebo Inspira. Ale na takovéto sportovní lítáníčko, na domácí home videa si myslím, že Mavic Air je absolutně dostačující. Po motorické stránce super, škoda jenom té malé baterky, že to nevydrží déle, ale třeba na tom kluci z DJI zamakají. Takže já děkuju, majte se krásně a Mavic Air zasa letí na požičku někomu dalšímu, aby se s tím krásně zoznámil. Čauky a chalani, zdravím všetkých do smartware.sk. Čau.